Guys, zdražujeme na dneska jdeme další do Undertale. No my jsme skončili prý Hotlandě, ty vole, už se podívejme to kóru, kámo. Naše se stěšil, jdeme na to, ty vole, kámo. To je to perfektní materi. Úžasně vůbec nepředraženém. Já proč to se zase pomáhá. Banger, kámo, ty vole. No ale to už to celé, už se posouváme, ty vole, co tvera. Kór, kámo, to je takto napísané. Jdeme na to. Kámo, to je úplně úžasné, tady milujem. Já se to odtad ozýváte, absolutně. Ty vole, to je tak úžasně spravené, to má takovou atmosféru, her se ozývá otác. To je strašně cool, kámo. Ring, your phone is ringing, oh, who are they? Nikdo by to neměl být. Pepe, kámo, to je extrém, hej. No, nemůžeme se už, jakže nemůžeme, kámo, já se bojím, ty vole. Klik, no, jdeme. Pepe, to je strašně cool, ty vole. Až ta hudbička paráda, kámo, to má taký úžasný soundtrack core. To miluju, to je úžasný, jdeme tam, kámo. Kámo, jsme v kóri. Zálku jsme zachukuje konec, ty vole. Banger, jdeme na to, hej. Ling ling. Ha. Jo, prostě z povýtahu hore a jdeme hore. Jo, ten nebude fungovat, tuším, ale. Rotor na ní nefunguje. Má ten song, ten, on má dušu ten song, kámo, ten soundtrack. No co? No, měl by, ale nefunguje, kámo. Uvedena. Běž doprava, běž hore. Sen se tuž milé išel, tady jsem musel fajtit s těma debilama, takže jdeme určitě fakt doprava. Hej, kámo, co tam je? Já to nejdem až z hovno. Já se pamatám. Oj, to si nepamatá, že by to vypadlo, kámo, tady. Co je to? Ling, ling, ajt. Čiže prostě potřebujeme jít hore. Ta priekopa, to není na mojej mapě. Zapomeň na to. Jdeme to na levo, no. Jasné, paráda. Jasně, mě to bylo jasné. Co tady je napsané? Nefunguje. Okej, dobré, nefunguje. Paráda. Co je teda? Ling, ling. Dobré, tady by to mohlo, tady bys, měl bys prostě prejít tady. To tak nálas, kámo, ale to je dobré, to na stovku. To je strašitelné, kámo. Úžasné. Čeká, nečo je souhlasí hlas, tyhle cesto, kámo. Ta hra je neskutečná. Ježiši, ajaj. Magic. Sper. Abracadabra. Ježiši, ne. Tu byla zase, tu bude zase dost fightů, kámo, v kory, to si pamatám. To bude na hovno. Your defense increase by 1. To bude dávat toto, kámo. Ty hajzel, co tady jaké kríšie po mě dáváš? Co si ty myslíš, že si ty hajzle? Dobre, dáme v chill. Tal. Communication is the key. Jak se říká? No ale pomalu to tuším. U něho to tuším neplatí takto. A! No. No. Já jsem znači profík. Najlepší profík. Vyhrá. Spér! To uvidíme, ať to bude druhý, ne? Dva tebily. To bylo těsné, to kámo, to nebylo těsné, já to profícky zahrál, hej. Proč to je tolko mo... O, to se jí pravil, kámo. To kámo sám aj Alfistoríka, hej. Je jich tu moc. To není doufám problém, že? No, nevím. Prostě musím jít hore. Klik, jdeme. A druhý nic? To je dobré. Ne, kámo, to je už ono, ne. Tady po cestě bude mrtě těch lidí. Vypadá, že nemůžeš dále, pokud nedáš ten... To je tlačítko. No to vidím. Ale tyhle se aktivují. Vypadá... No, poradí si s tímto. Orange blue. Got it? Move on to the other one. OK. Aha, no doprava spíš. Hej, križovatka. Ty doprava. Milé rádi jen doprava, skupte jenom hore, ha? Já jsem se toho mohl tak lehko vyvarovat, kámo, ale ne, já, no. Co včil? Mercy moja ass. Nefíde to. Sink. Lullaby. Sleepy. Aha, já takhle měl uspat, to je to je toto, to je tuším lahučké, no, hovno. Sleepy eye, to si pamätám to, kámo. Eyes a bit. Ideal. Zas to isté? Sice to není úplně nejlehší, ale aspoň to stalo to isté. No, lahké to je. Ha! Paráda, to jsem uspal, kámo. To ví. Jsi to dobré, pohoda. OK, co chceš? Jsi v pohodě, ale samozřejmě to, co si ty myslíš o mě, jakože. Prosím, šlo doprava. A nic, ty mi, věříš mi, že ano. No, keby mi nekde šnit, tak možná by se mi doprava išlo. Chlákalo, kámo. Ojoj, to já vím moc dobré. Další laser vidím. Aha. Tak čekaj, velice pěkně. Hej, to kolik jich tu bylo, aha. To rytíká se lekel, hajzle. To by nemělo robit toto. Já to snovu vypnem. Když to vypne, tak chvilku pojď a pan zastav. Ok, to se vlastně utekat tyto hry, že? To rytí. Kde to chceš plíkat? V pohodě, ale jsem ty. Easy, kde to chceš plíkat?
Vidíš? Máš všetko pod kontrolou. Všetko je pod kontrolou. Dobre. Ó, oh, tu máme saving rovnaj. Kámo, to sú tady, toto už moc známe. Kámo, ja to nechce čítať, ty vole, ja som nahypovaný. Of Ozone. Tady smrt Ozónu. Naplňte to odhodlaním. Pekné, no. Dehyperf. Doprava, hore. Uha, tu je to bludisko, kámo. To je extrémné bludiště, hej toto. A zase, to je tak istá galejtor, musíš říct, že to je safe, to je originál. Je to strašné, tu sú tí monstery. Jo. Toto je strašné. Kámo, tu jsem měl také nenormálné, já vlastně musím safe poda. Tu jsem měl také nenormálné nervy, kámo, keď se to hrál ještě na normální poprýkrát. Tu jsou také neskutečné, nepredstavitelné, nepopisitelné nervy jsem pri tém měl. Já jsem skoro rozbil stoličku pri tento. Na to se zaprvé netěšil. Ty na to. Spere, půjde, nic nepůjde. Spere, akt. Musí postupně. Pray. To co? Toto ještě bude. To ryti. No, paráda, aspoň ty ne. To je vrítí stejně, že? To muchy skapaté, no. Hehe, keby to přišel, to by se nepomůže, kámo, alebo jsem měl ty vole jenom hápko či kolko. Toto co je? Aha! Jaký profi gameplay! No, paráda! Ty to ryti, magore. Takže už nebude chcet fightovat? Boha, p***a. Smrt. Stále nic, ježi, ne, muchy, ne! Muchy, daj si do p***y, daj ty muchy. O, a poda. Dovi, 100 goldů, kámo, co ti drbe? A dále šípame. Já utvořím jeden. To je vriti. Toto jak mám dát, kámo? To jak toto mám dát? Než to funguje jak předtím, že když nám všetky vyskúšam, tak potom už to půjde se spernout. A jo. Musím asi uspat, debila. Ježiš, to co je? To co? Kámo, počkaj! To jde ze Snowdenu, že toto cestuje. Že toto putuje ze Snowdenu, kámo. Určitě, hej. Musí, ty vole. Já ti říkám, toto putuje z dalekého Snowdenu, kámo. Ze začátku hry, ty vole. Já tam ty kocky ledu išli prostě tam. Já jich tam je doházal do rieky. To je určitě ono, kámo, to musí být ono. Joj. To bylo lahko. To mám dva šoty. Jaj. No. Perfekt. Pojďme. Koho, ještě ten Glamburger alebo něco, ne? Jo. Co když jde všeho dole za týma týpkama? A tam je ten Glamburger. Neříkal nahoru, že mi dá nějaké peníze a to velké? Neříkal něco také? Se zdá, že ano. Co je tu? 100! Co ti drbe? No určitě, kámo. To se to tu prešlo celé. A co je tady? Je koš. Troška. To se za starý, kámo. Že jsem se měl nahýlovat, že? Jo, junk food! Kámo, plné hápka, co si? Bohužel si musí dát takhle burger. Fúha, ke dobré. A poda. A ještě třetí tam mě tam čeká. Bohužel, tuším. Mám taký pocit. A to je všecko? Třetí, ne? Jo. Fúha. Tré? A jsou debili, hen, jsou nic. A to nejsou? Mystify. Ježiši Kriste. To bude hrůza. No, jak jsem říkal. Jak má... Aha. Pohoda. Že last look, kdy dory ti tebile. Nemůžem nic. Já však don't pick. Don't pick on. Aha, včul, že finally samo, ano, okay, tak bude asi rád, už ho nebude fightovat. Jo! Takže no, ty jsi tam debile. Ach! Kam to je vrítí, hej. Prej. Safety, jaj. To je celé. To je doufám, bude zavat to jisté. Co je dál? Konzol. Reassure. Tohle se stojí, jste? Tohle ti toto nesu! Já jsem mrtvý! Jo! Oh. Dobre. Pohoda. A to všechno ten elevator bude fungovat, ne? Doufám. K
škoda, že se ten Glamburger musel využít. Je fakt zajímavé, že ho prodám ten tam. Jako, že ten využiju, tak, pro, tak teda tu hru nebudem pokračovat, takže no. To je zbytečně velké, jako kámo, naše také velké, když se tam prostě jde ohen toho je hore. Alebo jde iba, já nevím. Ale však, kejba levý shift. Já jsem v Zatoru na autka, jsem se to popletel. Jo, to jsem tu konečně. A jde kámo, Metatron Alex. Díme, je to tu, hej. Je to tu, kámo. Penny Storm must be the Elevator to King Castle. Your first determination, není hovro, kámo, tam je vytrvaná X, vytrvaná. Špatná škaredá, zaklatá. A když točím už 24 minut, v ten případě si dáme toto až na další díl, který natočím doma včul. Čak, co by tady ma čekat, než tak uvěsávu, dašu dám, zatím čus.